Dobrý den, vítejte u dalšího vydání zpravodajské relace z Orlicko-Ústecka s názvem Zprávy regionu. Dnes jsme si pro vás také připravili. Zastupitelé v Ústí nad Orlicí nepodpořili projekt sdílených jízdních kol ve městě. Veřejnost se v Lančkrouně seznámila s projektem koupacího biotopu, sousedit má s dlouhým rybníkem. Letošní 28. Heranova violončelová soutěž v Ústí nad Orlicí přivítala 18 mladých hudebníků z České republiky i zahraničí. Dotace v oblasti sociálních služeb, zdravotnictví, sportu či kultury, změna územního plánu nebo otázka realizace projektu sdílení jízdních kol ve městě, jako je tomu od začátku dubna v sousední České Třebové. I tato témata byla na programu posledního zasedání městského zastupitelstva v Ústí nad Orlicí. V úvodu 24 přítomných zastupitelů Ústí nad Orlicí vzalo na vědomí zprávu o činnosti městské policie. Majetkové záležitosti vystřídala informace o hospodaření města k prvnímu čtvrtletí letošního roku. Rozdělovaly se také dotace. V oblasti sociálních služeb a zdravotnictví podporu získali necelé 20 projektů. V celkový výši 1 205 000 korun a jedná se o organizace, které působí v sociální a související oblasti. Je to například Mateřská rodinné centrum Srdíčko, péče o duševní zdraví a Malta, oblastní charita, oblastní spolek Českého červeného kříže. Také letos byla schválena individuální účelová dotace pro místní nemocnici. Zastupitelstvo města podpořilo individuální žádost Orlicko-Ústecké nemocnice pro nadační fond S námi je tu lépe ve výši 200 000 korun. Peníze jsou určeny na projekt monitorování EEG u pacientů na intenzivní péči. Schváleny byly i dotace v oblasti kultury a sportu. V rámci dotačního programu rozvoj a údržba sportovišť bylo rozděleno téměř 1 040 000 korun. V rámci dotačního programu podpora kulturních aktivit v roce 2023 bylo rozděleno 600 tisíc korun. Zelenou dostali také dotace z programu podpory pravidelné sportovní činnosti. V rámci dotačního programu bylo rozděleno 2 275 tisíc korun. Dalším bodem jednání bylo vydání změny číslo 3 územního plánu. Z podnětu obyvatel města nakonec vzešlo 7 návrhů. Z těch 7 bylo 6 prohlasováno, jedna žádost nebo jedna ta navržená změna nebyla schválena. V tomto případě se jednalo o lokalitu Dukla, která tedy do té změny číslo 3, změny územního plánu, nebyla zařazena. Zastupitelé také rozhodovali o tom, zda podpoří projekt sdílení kol ve městě, jak je tomu od začátku dubna v sousední České Třebové. Se jedná o poměrně vysoký finanční náklad ze strany města, v tomhle případě 830 tisíc korun. Což je vlastně zapříčiněno tím, že by uživatel měl 15 minut zdarma. Tato suma vyčíslená firmou provozující službu zahrnuje 7 měsíců provozu. Asi 350 tisíc by mohla pokryt dotace z Pardubického kraje. Městskou kasu by tento projekt tedy vyšel na zhruba 500 000. Hlasování předcházela živá diskuze. Pro mě je to projekt tak příliš drahý a pro poměry na to věcí vzhledem k tomu naprosto. Funguje to i v jiných městech a samozřejmě máš pravdu v tom, že v Pardubicích a v Hradci to bude fungovat líp. Ale to ještě neznamená, že prostě to neskusíme. Nicméně si myslím, že to fakt zaslouží šanci. Já v podstatě budu proti, protože v tomhle terénu v Ústí nad Orlicí to je nereálné. Ke schválení projektu bylo potřeba 14 hlasů. Probylo 11 zastupitelů, 9 proti a 4 se zdrželi. Sdílená kola tak nebudou brázdit ulice města. Zastupitelstvo také rozhodlo o zrušení obecně závazné vyhlášky o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejných prostranstvích. Další jednání by mělo proběhnout v pondělí 19. června. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Veřejnost z Lančkrouna i okolí se v multifunkčním centru LART mohla seznámit s projektem areálu přírodního koupacího biotopu. Ten by měl vyrůst v sousedství dlouhého rybníka. Kromě dospěláků, plavců i neplavců si na své přijdou také děti. Jeho součástí by totiž mělo být brouzdaliště a herní potok. Prezentaci projektu biotopového koupaliště, které by mělo najít své místo u jednoho z místních rybníků, otevřel starosta města Radim Vetchý. Tradice koupání se v dlouhém rybníce v Lančkrouně sahá do doby před určitě druhou světovou válkou, kdy zažívala pravděpodobně takovou tu zlatou éru. Veřejnosti čítající zhruba 40 lidí bylo představeno krátké video o historii dlouhého rybníka i koupání ve městě. Koupaliště začalo prosperovat a tak roku 1927 došlo k jeho modernizaci. Vznikla jednopatrová zděná restaurace s dřevěnými šatnami po stranách.
Zástupce projekční kanceláře Milan Barták přítomné seznámil s už realizovanými projekty. Ten v Lanškrouně doznal postupem času drobných změn. Jsme areál rozšířili do té zadní části, kde jsme přibrali ještě nějaký, co tam byly nějaká zahrádkářská kolonie, tak vlastně tu jsme zařadili do projektu, hlavně z toho důvodu, aby se rozšířila pobytová plocha a aby jsme už do budoucna vlastně projektovanou cyklostezku dostali do té závěrečné fáze. Ta by měla z jedné strany lemovat areál. Koupaliště bude od dlouhého rybníku odděleno hrázi splňující protipovodňová opatření. Napoštěno má být čistou vodou ze dvou vrtů. Na svesy přijdou plavci i neplavci. Děti se mohou těšit na brouzdaliště. Které bylo původně integrované v takové té čočce, kterou tam máme, a dostali jsme ho těsně vedle, tak aby ty děti byly trošku lépe hlídatelné rodiči. Tekoucí herní potůček pro nejmenší je v projektu novinkou. Koupaliště doplní mola, skluzavky a vodní herní prvky. Myslí se i na sociální zázemí a občerstvení. Předpokládaná cena je 57 milionů bez DPH, to je spočítáno teď aktuálně a víme, že nám oproti původnímu návrhu to stouplo zhruba o 10 až 15%. Město Lanškroun bude sledovat, zda by nebyla nějaká vhodná dotace, která by mohla financovat tuhle realizaci. V případě, že se vhodný dotační titul nenajde, je radnice připravena realizaci financovat z naspořených prostředků. Projekční práce by mohly vyvrcholit v řádu několika měsíců. Probíhá územní a stavební řízení na protipovodňovou úpravu, kde už je vydané rozhodnutí a čekáme na nabytí právní moci. Začalo se pracovat na samotném projektu areálu. Zahájení stavebních prací se předběžně odhaduje na léto příštího roku, konec v červnu roku 2025. Chtěli bychom právě tím koupacím biotopem a technologií, samotnou tou bezchlorovou technologií, právě navázat na přírodní koupání, které si myslím je právě součástí toho přírodního areálu, který zde máme. Za zmínku stojí i nižší provozní náklady, které jsou odhadovány na zhruba 1 milion korun na sezonu. Pokryt by je měly příjmy ze vstupného a pronájmu. Zástupci Orlicko-Ústecké radnice, zaměstnanci Městského muzea a také veřejnost si v Hernichově vile připomněli 15 let od jejího otevření po rozsáhlé rekonstrukci. Součástí setkání byla i prohlídka této secesní stavby. Pátek 25. dubna 2008 byla zrekonstruovaná Hernichova vila za účasti zástupců města a další veřejnosti slavnostně otevřená. Dříve sídlo rodiny místního továrníka a později také základní umělecké školy prošlo v letech 2006 až 2008 rozsáhlou přestavbou s cílem vrátit ho do původního stavu. Byl u toho i současný starosta Petr Hájek, který v té době působil na pozici vedoucího investičního odboru městského úřadu. Se renovovaly podlahy, renovovaly se okna, dveře. Všechny malby, zlacení, všechny interiérové prvky, dřevěné žaluzie, které jsou tady originál a jsou funkční. Rekonstrukce byla financována v rámci akce Kulturně společenské centrum Českopolského příhraničí a vyšla zhruba na 40 milionů korun. Do doby otevření vily vrátilo příchozí promítání z knihy vyrobené rodinou Bortolin, obsahující fotografie Petra Wagenknechta. Tato budova se před 15 lety stala také sídlem Městského muzea. Se Městské muzeum nebo zaměstnanci Městského muzea tu budovu perfektně starají, dávají ten život, vdechují těmi jednotlivými akcemi smysl, ale zároveň chrání před tím, aby nestratila to své kouzlo. Někteří návštěvníci tak využili příležitost a vyrazili nejen na komentovanou prohlídku expozic, ale také vily. Tu nechal na začátku minulého století postavit místní továrník Florian Hernich. Koncertní sál Orlicko-Ústecké základní umělecké školy Jaroslava Kociana, jako i místní Hernichovu vilu, znovu rozezvučili tóny violončela. Letošní Heranova violončelová soutěž přivítala necelou 20 mladých nadějných talentů, nejen z České republiky. Laureátkou 28. ročníku se stala Kamila Šitinová ze základní umělecké školy Liberec. 28. Heranku určenou pro děti a mládež do 16 let otevřel koncert violončelisty Ivana Vokáče, který se v minulosti úspěšně zúčastnil této soutěže. Na klavír ho doprovodila Hana Forsterová. Pátek už patřil mladým violončelistům. Přijelo k nám 18 soutěžících, nakonec z 19 přihlášených a dorazili i všichni zahraniční účastníci. Ti přijeli z Velké Británie, Srbska, Mongolska a Rakouska. Nejdříve zahráli nejmladší soutěžící. Samotné hře předcházelo losování. Jako první se publiku
představila Luisa Penwalter z Rakouska. Mám radost a jsem šťastná. Nejvíce jsem spokojena s mojí skladbou Aria od Pergolesiho. Luisu vystřídal vůbec nejmladší účastník letošního ročníku. Nejmladším účastníkem je Jáchym Proboš, kterému je 8 let, 4 měsíce a 30 dní. Nejmladší kategorii soutěžila také Liliana Tumová z Liberce. Hrála jsem kavotu a suitu a hrálo se mi docela dobře, akorát to bylo trošku zrychlený. Soutěž v nejmladší kategorii uzavřel Lukas Ginsburg Mali z Velké Británie. Výkony soutěžících ve všech čtyřech kategoriích bedlivě sledovala pětičlenná porota v čele s předsedou Miroslavem Petrášem. Já k tomu mám osobní vztah. Celé tady této velkolepé záležitosti hranové soutěže a myslím si, že tento ročník jako všechny předtím byl pro mě nesmírně zajímavý a příjemný. Odbornou porotu doplnila dětská. Tu tvořili žáci místních základních škol. Hernichova vila byla v sobotu místem přijetí vítězů a zahraničních účastníků starostou města. Bych chtěl poděkovat všem našim partnerům, protože se ukázalo, že ani tady nás ta doba covidová či ta doba, která nás zasáhla všechny stran zvýšených energií, nepustila natolik, že jsme ty partnery nestratili, takže velké poděkování i jim. Úvodní i závěrečný koncert poctil svou návštěvou i radní Pardubického kraje pro školství. Já jsem strašně rád, že i ty těžké roky, kde byl covid a stále se nám to opakuje, tak tato soutěž s Noblesou přežila a vrací se opět do této původní podoby a mně se to moc líbí a jsem za to velice šťastný. Příchozí si mohli také vychutnat koncert vítězů a laureátky soutěže, kterou se stala vítězka třetí kategorie Kamila Šitinová z Liberce. Byla jsem strašně ráda, když jsem uslyšela svoje jméno a jsem za to neskutečně moc ráda. Vlastně na Heranově violončelové soutěži jsem teď už po čtvrtý, takže vlastně už od dětství sem chodím, tak mi to tady moc bude chybět. Mně se opravdu podařil její výkon tak krásně, že při shodě celé poroty jsme se rozhodli, toto bude laureátka a představitelka 28. ročníku Heranovy soutěže. Za pár dní čeká Ústí nad Orlicí další významná hudební událost. To bude Kocianova houslová soutěž, která se uskuteční ve dnech od 2. do 6. května. A je tu sport. Běžci opět zavítali do parku Javorka v České Třebové. Konal se tam 27. ročník běhu Javorkou. Hlavní 6-kilometrový závod znovu po roce opanoval Radek Hýbl z SK Veteráni Dobrouč. Na stejně dlouhé trati byla nejlepší ženou v cíli Veronika Vávrová z Pro Effect týmu. Na start letošního běhu Javorkou se postavili více jak 200 závodníků různých věkových kategorií. Po těch dětských následoval hlavní závod, v rámci kterého se museli běžci popasovat s 6-kilometrovou tratí, lemovanou řadou zatáček s mírným stoupáním a klesáním. Jako první do cíle doběhl v čase 19 minut a 26 sekund loňský vítěz Radek Hýbl z SK Veteráni Dobrouč. O 20 sekund za ním pomyslnou cílovou pásku přetěl Kamil Krunka z běžeckého klubu Náchod. Třetí skončil Filip Závesky z pořádajícího atletického klubu Iskar z Česká Třebová s časem 20 minut a 29 sekund. V ženách si první místo odnesla Veronika Vávrová z Pro Effect týmu. Zajímavostí je, že pro tuto běžkyni, která do cíle doběhla v čase 24 minut a 54 sekund, to byl vůbec první závod v rámci Iskarex poháru. O 50 sekund později se v cíli objevila druhá Kateřina Pirklová. Třetí místo s časem 25 minut a 48 sekund patřilo Tereze Šedové z Vencel týmu Ústí nad Orlicí. Po krásném slunečném a teplém pátku a sobotě tu opět máme sichravé studené počasí. Změní se to konečně? To už nám napoví naše předpověď počasí pro náš region. Čas tomuto vydání se už naplnil. Loučím se s vámi a nezapomeňte v pátek s mojí kolegyní Hankou, je tu naše zpravodajská relace opět. Naschledanou.